Všem příznivcům Tatry 603 přeji dobrý den. My se dneska posuneme dál ve zpracování dveří. Máme tady před sebou díl 83. Ty dveře u té Tatrovky jsou poněkud složitější záležitost než u ostatních modelů. Mají spoustu chromových dílů, jsou velké, jsou těžké. Takže samozřejmě fungují trošičku jinak. No, takže jdeme do toho. Pokračujeme tam, kde jsme posledně skončili. Tak. Takže díl 83. Musím si dávat pozor, ať se opět nefiknu tím nožem tady o ten hrot. Vždycky proti tomu palci. Zapřu. Tak. Už to máme tady. Největší překvapko zas bude, jak moc nebo jak málo budou poškozeny chromové dílce. Tak to prohlídnem. No, takže tady ty odlomy jsou jakýsi prapodivný. Tady je to odrbaný, takže naše molotovová tuška přijde ke slovu. No, tady jsou jakýsi šíny, takže já si jdu pro tušku, kterou jsem si teda zapomněl nachystat. Tak a musíme to trošku začistit. Tak a musíme to trošku začistit, protože tady to je takový jakýsi nehezký, jak to odlámali, tak to samozřejmě odlámali tak, že to tam má takový ty, prostě není tam rovná plocha, jo? Je tam taková ta škaredá věc, je to tam prostě odlomený, vylomený, koukám, že to vylamovali na více místech, takže budeme muset na více místech zasahovat. Toto teda jako se vůbec jim jako nepovedlo. Tak. A jestli tam člověk blbě dostává s tou rukou dovnitř, do toho prostoru. Tak, tady to odlomili tak, že tady chybí kousek hmoty. Tady je to taky takový jako zamáznutý ještě úplně jinou barvou. To jsou prostě čuňata, no. Oni to odlámou z toho blistru a se s tím vůbec prostě neserou. Tak, opět do toho budeme dělat otisky prstů. No, takže to tady utřem. Bohužel tady chybějící materiál asi nenahradíme, tmelit to nebudu. Ona ta tuška taky něco udělá, nějakou svoji práci. Tak, tady to, takže jdeme na to. Tady to zatřem. Tak, šup. Ona tam ta tuška taky částečně ten materiál doplní. Bohužel tady prostě chybí ten plast a tam, kde ten plast chybí, tak tam ho pochopitelně nedoplním. A tady v tyhle ty hraně, tady to není vůbec dobře. Jako. Tady v ty hraně, tady se to bude muset prostě natřít celý, tady ta lišta, aby se to sjednotilo, protože rozlomený v tom povrchu. Tak, dobře. No, tak a teď už jdeme na samotnou montáž toho rámu, tak jsme ho nějak jako vylepšili, co to šlo. Tak samozřejmě úplnou dokonalost toho taky člověk nevyrobí. No, takže co to máme? Přikládáme tady na tyhle ty tři šrouby a přitahujeme, je tady šrouby GM, které jsou dodané. Tak a zase si krásně stíním. Teď už se jinak než pod umělým osvětlením pracovat nedá, protože venku už je dneska takový celodenní šero. Dnes je sobota 10. prosince, takže
ty optické podmínky už jsou dost tristní. Tak, se mu to moc nechce. Už je tam. To dá tu lampu, aby mě to nestínilo pod ruky. Tak, přitáhnu. Tak. Tak. Tak, jo, takže rám okna máme přišroubovaný. No, jako ten rozdíl v té lesklosti z této strany, jak to je takový zářivý, a z této strany vidět. Tady je to teď už takový jako taky to, jo, ale tak je to takový trošku víc zamatový, je to takový strukturovanější. Ještě se do toho chytají nějaký hnusný chlupy pořád, protože no. Pak to zkusíme trošku rozleštit. Ono přece jenom zase tou tuškou se to taky nedá úplně tím tenkým hrotem natřít tak jako dokonalé, takže až to pak zatvrdne, tak to rozleštíme leštěnkou. No a. Tady je to nějaký špinavý. Teď tam teda budeme vkládat ty vodící koleje. Tak musíme poznat, která je která. Širší konec vodící kole musí být vůči dveřím nahoře. Širší konec je asi tady ten. A píšou levá, jasně. Takže kratší, delší, tak to nám vymezí nám to ty náplatky, kam se to má šroubovat. Jo, jsou tam. Tak to už jsou složitý dveře, když to mají takový vodící kolejnice. A upevňujeme taky šrouby GM. A protože u těch ostatních dveří, u těch ostatních aut, tam to prostě jenom se udělá ten pákový mechanismus. Je vidět, že toto už jsou opravdu velké dveře, velká okna, už to vyžaduje nějaký technologický řešení. Že už to jenom samotný pákový mechanismus neutáhne to okno. Já to teda vnímám na ty velikosti těch dveří, když vím, jak třeba, jaký dveře měla třeba stovka, ta vlastně měla zatím nejmenší dveře. Stovka to byl takový jako kompaktní auto. Jak ten Žigulík, tak ten Polonés. Tak ta Dacia měly ty dveře takový trošku větší. Tak, takže dotáhnu to. To drží. Tak. Takhle. Ještě pořád to jde. Jehlou na čtvrt otáčky. Šup. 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 Dobře. Tak máme. A tím je díl 83 hotov. A přejdeme na další díl. Tak já už tady mám díl 84. Což teda je vidět, že to jsou výplně dveří, tapicíruňk. Tak pojď, tak ho rozděláme. A tak, za
zase tam vidím krásný díly pochromovaný, který tedy slibují spoustu zábavy s molotovou tuškou. Tak pojďme. To jsou jako oproti těm ostatním modelům, skutečně jako to vnímám velmi jako intenzivně. Jsou to obrovské díly. Jo, když si prostě vezmu, třeba teď jsem dělal dveře na tom Polákovi, tak tam prostě ta výplň těch dveří vnitřní, ta je poloviční. To je taková. Podle toho i člověk velice dobře vidí, jak ta Tatra, jak opravdu, jak velký auto to bylo. Ve srovnání s běžnou proveniencí. Tak, co pak to tady máme za špindírku? Jo, dobrý, šlo to utřít. Tak, takže pustíme se do dílu číslo 84. První tam upevňujeme tady tu opěrku, nebo tu krycí lištu těch horních dveří. To tam měli jako i spoustu takových jako hezkých věcí na té Tatře. Jo. Se prostě člověk podívá na to, to v běžných autech té doby vůbec nebývalo. Takováhle věc. Tady je to takový trošičku, tady to má nálitek. Tak nálitku se zbavíme. Sice je to z té spodní strany, ale přesto se ho zbavíme. Zarovnáme to, takže tady se nám to podaří dobře zalakovat. Na hraně se nejlíp lakuje. Jo, když ten nálitek strhnu, srovnám, tak. Možná ani to nebudu muset lakovat, to ani nebude vidět, já se podívám. Není, no, je to dobrý i bez toho, z toho lakování. Ale není to 100%, takže já to samozřejmě udělám, protože já jsem v tom tohle taková jako poctivka. Tak, je tam. Dobře. Tady ještě kousek je jakési škaredosti. Vaše výsosti, vaše škaredosti. To bylo jakési pohádce. Tak pojď, už tam není. Tak ještě tady je. Jo. Možná také jakési. Op. Tak. No je to pryč. Je to zarovnaný. Takže teď je to jak z továrny, jak se říká, je to hezký, je to zarovnaný, tak no, ještě to trošku dosjednocuju, povrch, tak vždycky se říká takhle, to člověk přijede prstem rychle, jo, a má to krásně udělaný, tak. Nezapomenu ten prst utřít. Jo. A prst potom vypadá takhle. Takže vezmu to ředidlo a musím prst vyčistit, jo? Protože jinak si ho samozřejmě někam tu barvu obtisknu na ten model. Jo? Tak nezapomínejte na to. Tak utřu. Takže první, co pak někde chytnete, to tak to někde takhle odsáchujete. Tak. Máme nachystáno, máme slícováno, tak čím to šroubujeme, APčkama, APčka jsou tady. Jo, a začnu zase od té prostřední pozice, to je nejjednodušší, jenom si se ho heftnu, nedotahuju. Tady není potřeba nějak moc prostě krutě utahovat, protože teď ty plastové díly jsou háklivé na prsknutí, už jsme si taky říkali xkrát, takže opatrně, jasně, dobrý trefit se do dírky. Tak, když mám přišroubováno, tak dotáhnu tak jakoby, aby šroubovák už se zastavil. Vezmu tu jehlu a té čtvrt dotáčky, čtvrt
čtvrt, už mě přeskočil. Čtvrt, jo, takže zataženo, dobře. Když tu máme, když to vypadá moc povedeně, je to fakt pěkný. No a teď musím složit opěrku. Loketní. Zavírací ucho dveří. Tak jak ta vypadá naštěstí dobře. Tak. Takže se cvaknu k sobě. Jak to všecko dělali i v té dvoubarevné mutaci, poctivě. Tak pojď. K tomu nechce k sobě? Nechce. Nechce se k tomu, ne moc, se tomu vůbec nechce k sobě. Myslím, aha, tak tady budeme se tlačit do podložky. Co to je toto? Co to je? Vůbec nechce jít. Jako člověk nemá odvahu použít hrubou silu, ale musí. Co zaklaplo? Tak on je to naštěstí takový jako kompakt, takže ono se to jako nepoškodí, ale úplně to nesedí zatím. Pořád tam mám škvíru. No, tak dáme mu se zatlačit fakt jako velkou silou. Se říká, kde nepomůže násilí, pomůže ještě větší násilí. Já si k tomu stoupnu. Člověk by to nerad jako poškodil. Tak, tady na jedné straně jo. Na té druhé straně pořád ještě ne. Tak. Už se mě podařilo složit k sobě. Tak, tady to chce opravdu velkou sílu. Tady ten plast klade odpor. Tak, teď už je to zacvaknutý. No a teď přišroubuju k těm dveřím. Tak, ono by to ani nešlo do těch otvorů, že jo, kdyby to nebylo k sobě úplně složený. Ale je to teda fakt, že je to obrovský jako efektní věc a že vidět, jak v té době opravdu jako uměli. Uměli udělat estetiku, vyhráli si s tím, já znovu opakuju, že vím, že to auto nebylo přístupné běžnému smrtelníkovi, že to bylo prostě bolševický papaláš fáru. Já už jsem teda tyhle ty 603 nezažil. Já samozřejmě, když se teďka dívám do různých filmů, které vznikly už v době mého života, tak tam jezdí v takových nějakých minoritních množstvích, ale třeba teďka nedávno dávali film Poklad byzantského kupce v hlavní roli s Jiřím Valou a tam právě tyhle ty 603 používali velmi intenzivně jako služební auta SNB Sboru národní bezpečnosti i jako papalášský auta různých náměstků z toho výzkumného ústavu archeologického. Takže to byl úplný festival tady těchhle těch 603 té první generace a vypadaly fakt teda náramně. Tak, tady kecám, to byla 2 kápéčka. Tak, mám utaženo, pozor, abych neurval, přece jenom tam je to krátký, ty lůžka, takže zase na jehle, na čtvrt otáčky a máme to. Tak, takže máme ruční opěrku, máme připoutanou, může být tak jak topení. Máme přišroubovanou, tak ještě to pořád trošičku jde, tady už to stojí. Si pořád říkám, kde je ta hranice. Dobrý, tak, tady už to stojí. Teď, jo? Už ten šroubová kde? Přes kříž. Tak, máme. No nádhera. Tady je to zase trošičku takový jakýsi. Tak jenom tak úplně lehou lince. Šup. Máme loketní opěrku.
Na programu máme kličku. Jo? Takže klička má taky tady trošičku takovou voděrku, ale má to vevnitř. Tím se nebudeme zabývat, protože to nebude vidět. Klička vidím, že má osazení, takže se nedá nasadit blbě. Protože má konus a ta se vlastně jenom zatlačí. Tak, pojďme na ní. Tak, klička odemykání dveří. Zatlačená, hotovo. Jo? Takže díl číslo 84 je tímto hotov.